Rakouštejna. Takže, Petr, já ti za všechny diváky tady gratuluju k tvému obrovskému úspěchu a kdybys byl tak hodný a diváky pozdravil a řekni jenom, jak se ti tady líbí a co budeš lítat. Tak já prvně mnohokrát děkuju. Chtěl bych pozdravit všechny, co vám dorazili. Já jsem strašně překvapený, kolik je tady letadla, ne, že by minulosti nebylo, ale i to počasí přispělo k tomu, že přijeli kolegové z Německa a tolik letadel si myslím, že zde ještě nebylo. Já pevně věřím, že se vám letecký den bude líbit, že to, co tady stojí, jsou opravdu unikáty, které jsou vidět i ve světě. A tenhle den letecký se dostal na úroveň opravdu evropský špičky. No to bylo sice hezký a to bylo směrem k nám a teďko něco o tobě. Zaznamená si obrovské jistě a co dál? No tak my bychom rádi s toho udělali nějakou kontinuitu, to znamená, aby se nám ty výsledky držely častěji. My jsme měli první rok, který byl velmi náročný, jak jsme nastavili tým, letadlo, vůbec fungování a učili jsme se strašně věcí a teď se dostáváme do fáze, že si dovedeme představit, že už budeme stíhat, dejme tomu té první polovině toho startovního pole. Takže v pondělí odlétáme do Budapešti společně s týmem, druhá část týmu už je na místě, dává letadlo dohromady a já potom v úterý už začínám tréninky. Na příští víkend máme závod v Budapešti před parlamentem. Tak já ti Peťo děkuju, ukáž jim, co v tobě je a zvu vás. Já děkuju. Děkujeme moc, držíme palce našim vědcům, kteří létají akrobaci.
Rubinštejna, člověk, který dokonale reprezentuje Českou republiku v zahraničí. Zaměřil jsem hezký den, který jde nahoru a nahoru a fakt je to pan Jaro tady, takže ještě jednou díky moc a užijte si zbytek. A my moc děkujeme.